Krásný den, v dnešním Expressu navštívíme otroky na hřišti a taky se projedeme turistickým vláčkem po městských lesích. Jsem ráda, že se díváte. Turistickým vláčkem můžete nově vyrazit do hradeckých městských lesů. Mašinka projíždí jejich atraktivní lokality a má tam i 4 zastávky. Například v parku Na Větvi, u Rytířského hradiště nebo u Obor se zvěří. Vláček vyjíždí každý čtvrtek od recepce kempu Stříbrný rybník v 9, 11, 13 a 15 hodin. O 5:30 odpoledne pak zájemce může odvést do centra Hradce k Muzeu východních Čech. Začínáme tady v kempu a ten vláček by se měl 4x otočit jednu trasu a lidé mohou během té trasy kdykoliv vystoupit a zase nastoupit. Například vystoupí na hradišti, tam si pohrají a s tou další várkou jedou zpátky. A nebo si prostě jenom užít tu hoďku a půl maximálně dvouhodinovou trasu, která pojede vlastně tím lesem. Jedna jízda vyjde na 50 korun, děti do 6 let zdarma a do 12 za 30 korun. A to není jediná novinka v městských lesích. Od začátku prázdnin tady bude promítat i letní kino. Letní filmové projekce, to je v podstatě jenom jeden prvek ze zábavy, kterou plánujeme v kempu na Stříbrňáku nabízet. Bude to o kvalitních filmech, ale bude to i o hudebních produkcích a samozřejmě i sportovních přenosech, protože se nám blíží olympiáda letní, která začne v červenci a i to bude určitě jeden z taháků. Na filmy se v městských lesích můžete těšit během léta každou středu. Lenka Jindráková, televize V1. Fotbalistům FC Hradec Králové skončila dovolená a tak se vrací zpátky na hřiště. Přípravu zahájili pod vedením nového trenéra Miroslava Koupka, který prvoligové nováčky povede společně s asistenty Stanislavem Hejkalem a Adrianem Rolkem. Miroslav Koubek se po několikaleté pauze vrací zpátky na lavičku. Za sebou má bohaté portfolio prvoligových klubů v čele například se Sláví nebo Mladou Boleslaví a teď povede v nejvyšší soutěži hradecké otroky. Pochopitelně se těším, protože ani už jsem si nepočítal, že ještě půjdu do akce, takže mě samozřejmě nabídka Hradce velice mile překvapila a jsme se dohodli a jsem tady, těším se. Do nové sezóny se k týmu přidal i obránce Štěpán Harazím, který do Hradce míří ze sestupující Opavy. První trénink byl fajn, moc jsem se těšil, až to začne. Mám velkou motivaci, vlastně první ligu další rok hrát a doufám, že budeme úspěšní jako tým. V přípravě čeká fotbalisty celkem 5 testovacích zápasů a ten první odehrají už 26. června a to proti Bohemians Praha. Tereza Karanská, televize V1. Mateřská školka Sluníčko pokračuje v rozsáhlé rekonstrukci. Hospodářský pavilon už má novou fasádu, okna, kuchyň i prádelnu. A třeba bývalý školníkův byt se proměnil na učebny výtvarky. A protože pro děti je důležitý pohyb, vznikla i místnost na jogu. Celá rekonstrukce vyjde na zhruba 50 milionů korun. Děti vlastně byly celý loňský rok byly součástí té rekonstrukce, protože přece jenom chodili okolo a tak viděli, jak to od začátku ta stavba vlastně jako pokračuje a i tu odezvu od rodičů mám, že se jim to velmi líbí a že se těší, až bude celá školka jako v tomhletom krásném stavu barevným. Během léta začnou práce na dalším pavilonu. Bývalé jesle čeká nová fasáda, okna a rekuperace a vznikne nová spojovací chodba. Z mateřské školky Sluníčko se stane nádherné zařízení pro děti. Myslím si, že dětmi i rodiči velmi vyhledávané. Ta rekonstrukce, alespoň podle projektu, vypadá velmi zdařile. Na úplně novou mateřinku se můžou děti těšit už koncem příštího roku. Lenka Jindráková a Patrik Jandejsek, televize V1. A náš Express je u konce. Mějte se krásně a už za týden se opět těším na viděnou.